První letošní závod ze série čtvrtého ročníku Noční skate odstartoval tradičně ve středu 11. ledna na běžkařské trati na golfu. Každý rok to má být série 5 závodů. Nesnad, že by se stanovil potom celkový vítěz, spíš jde o vítěze těch jednotlivých kol. A snad ani nejde tolik o ty vítězy, jako o to přijít a zajet si a vyzkoušet, co člověk vlastně dokáže zvládnout za tmy s čelovou lampou. Jak my říkáme, za denního světla skating je hračka, ale frářinou se stává za tmy. Startovalo se v kategorii dětské do 15 let, dívky a chlapci, a v kategorii dospělé, muži a ženy. Trasy jsou 10-kilometrové pro dospělé, děti mají přiměřeně míň, takže počítáme s tím, že děti, které jedou, kterým je, já nevím, 12-13 let, tak pojedou tak 3 kilometry, pokud přijdou menší ještě děti, tak jedou kilometr. Termíny dalších 4 závodů ze série budou stanoveny s ohledem na počasí. My jsme neměli odvahu stanovit pevné termíny, protože jsme nevěděli, jak to s tím sněhem vůbec bude vypadat. Takže vlastně před týdnem teprve sníh začal padat a my jsme se shodli na tom, že nemůžeme na nic čekat, a protože tyto závody se jezdí vždycky ve středu, tak jsme nechtěli váhat a hned první středu, kdy už teda sníh leží, jsme ten závod chtěli uspořádat. Takže teď jsme tady. Rolbou kvalitně upravenou trať pak poněkud změnilo večerní husté sněžení. Někteří ze závodníků se zúčastnili poprvé, jiní si závod nenechali ujít ani v předešlých letech. Už jsem oběžela, teď oběžím vlastně 4. rokem. Tohoto jsem se neúčastnil, protože ani nevím o tom, že byl. Dozvěděl jsem se, jako je to zajímavý. Občas jsem jezdil v noci, ale závodné. Mně se to líbí, konečně pořádná zima, takže to fajn. Jak říkáme, dospělí jedou pro čest a slávu a někdo možná i pro dobrý pocit. Pořadatele a zároveň účastníka závodu Jiřího Blaška jsme se ještě zeptali na kvalitu běžkařských tratí. V současné době vypadají velmi dobře, ne ještě výborně, ale velmi dobře. Chumelí, jak vidíte, Chumelit má, dneska máme středu, Chumelit má až do pondělí, takže bude trošku obtížnější trefit, kdy vyjet s rolbou, protože se jaksi nevyplácí a je celkem zbytečné vyjet, když Chumelí, protože za 2 hodiny je zase zachumeleno a nemá to moc velkého významu. Jinak už se dalo jet až na Kladskou, takže celý velký okruh. Místama samozřejmě jsou malinko problémy, lesní těžba, ten terén taky není úplně u nás ideální, jako třeba v Německu, kde se jezdí po krásných češtěrkových nebo pískových cestách, ale veskrze si myslím, že máme už dost dobře našlápnuto na to, aby byli všichni spokojení.